do toho pokrčení dolů načasovat, vyskočit, blokuješ, vy se ho snažíte trefit. Pachá, je tady lesí. Normálně smeč. Jo, tady byla nějaká chyba, už se nám tady nějak natáčel, z místa vyskočíš nahoru, šup, probalo na další. Ale z místa, jo, jenom dolů, nahoru, ne, nevytáčej se díka. Jo, tam už je chyba nějaká, už na ty ruce to tak nějak divně tam natahuje, tak jedeme. Ale připrav se takhle, jenom tohle udělej. Normálně, přirozeně. Tak, vyskočit. Zase nespěchat na toho blokaře, nechat ho postavit vždycky, jak se připraví. Vždycky říkám svěřencům, dokud není připravený blok, tak nesmečujte taky, jo? Když nebude holky takhle připravený, tak nesmečujte. A špičky si zrovna. Rovně, rovně, máš na křivu. Takhle, mírnej si to, jo? Bys měl špičky, mírnej stoj rozkročnej. Tohle jenom zapažit pokrčený, vytáhnout.